Ahoj, mami, jsem doma. Jak bylo ve škole? No, dobrý. To znamená co? Nuda. Normálka. Mami, můžu jít ven? No, kam jdeš? V kolik přijdeš? No, my jdeme na koncert do Lucerny. A jdem s Luckou. A na co jdete? To mě zajímá. Jo, to má jeden týpek a jeden takový kluk, on chodí rok, víš. Koncert začíná v 10. Když to v 10 začíná, tak to bude trvat třeba 2 hodiny a pak nějak bych dorazila, no. No, to asi ne. Nepojedeš přes celou Prahu, v kolik to bude končit? To já nevím, tak to vždycky je takový, jako, to není přesně naplánovaný. Prostě v 1, ve 2 možná. A uvědomuješ si, že je dneska čtvrtek a že zítra jdeš do školy a... Jo, já vím, ale ne, prostě začínáme angličtinou a máme ji až o 9:30. Ne, to jako nezlob se na mě, ale v 1 nepojedeš přes celou Prahu sama s Luckou, 2 holky. Já ne. Nám pojede ještě Veronika, takže budeme 3. No, to bude v pohodě, my se vezmeme volno. Za prvý je úplně jedno, jestli jste 2 nebo 3. Jste pořád mladý, hezký holky a zítra jdeš do školy. To je můj druhý argument. A můj třetí argument je ten, že prostě nikam nejdeš. Je úplně jedno tramvaj, bod, víš, jaký tady jsou v Praze taxikáři a nepojedete 3 mladý holky s nějakým uchyláckým taxikářem. Konec, ne? Jenže Lucie a Veronika jet můžou. Je to úplně normální. Takže já prostě pojedu taky. Přítele, a proč jsi mi tohle neřekla?